Jaro je v plném proudu. Vidíte tu nádheru kolem? Možná právě přemýšlíte, jak se vlastně všechny ty bylinky a květy jmenují a jak s nimi naložit. V našem videokurzu se naučíte rozpoznat a naučit se zpracovávat běžné jarní bylinky, které snadno najdete v okolní přírodě anebo i doma na zahrádce. Bylinky vám budu postupně ukazovat tak, jak rozkvétají od zimy až do začátku léta. O každé z bylinek si řekneme, jak ji zpracovávat a jak ji využít v kuchyni nebo v domácí lékárničce. Součástí videokurzu jsou tři podrobné návody, kde se naučíte vyrobit si vlastní tinkturu, mast a nálev.